Jelikož v Counter-Strike 2 se točí trama jenom hemží, tak jsem se rozhodl udělat reakci na Huňáčovo video Top 10 cheaterů v CSGO. Ano, je to CSGO, není to CS2, ale i tak si myslím, že tady budou dost velký ikony. Tak pojďme na to. Dneska se vrhneme na slibované cheatery. Vsadím se, že pár z nich, zejména ty na vyšších příčkách, budete znát. Avšak doufám, že vám představím i pár zapadlých či přehlížených podvodníků, které jste dosud neznali. Chycených cheaterů na vyšší profesionální kompetitivní úrovni není zas tak moc, jak by se mohlo zdát. Tudíž začneme pomalu. Chceš získat nové skiny? Vyzkoušej tohle. Stránka Top Skin nabízí super bedny, upgradey, trade-upy nebo si můžeš dát skinový souboj proti ostatním hráčům. Takhle nic nečekej a použij můj kód 100k pro 40% depozit bonus. Odkaz máš v popisku. První takový cheater nás přivede do ledového Finska za hráčem, jenž si přezdívá Jumpy. Jumpy hrával spíše na regionální finské scéně, ale poměrně se mu i dařilo. Párkrát se objevil i v mezinárodních týmech, jako je třeba... Tady tohleto, to jméno mi hrozně moc říká, kámo. What the fuck? To je zajímavý. Já ho hrozně moc znám, ale hrozně nevím, proč ho znám. To je strašně známý jméno. Ale moc dlouho v nich nevydržel. Avšak tento Finn Vagban obdržel dávno předtím, než se cokoliv z tohoto vůbec stalo. Jumpy mu byl ban napálen už roku 2015, když mu bylo pouhých 14 let. V té době prý zapůjčil svůj účet svému kamarádovi, protože si na něm chtěl zahrát. Kamarád to asi nebyl moc dobrý, protože si stáhnul cheaty a po chvíli se mu povedlo získat Vagban. Takovýho kamaráda jsem měl taky, akorát to nebyl můj úplně irl kamarád, ale byl to kamarád, který jsem potkal na jailbreaku. CSGOčku a on dostal ban na matchmakingu, tak mi jakože ten timeout, cooldown, tak mi napsal, jestli se nemůže zahrát na mém účtě, já jsem byl takový, jasně můžeš, no, tak týpek tam roztučil vrtulku, že jo, a dostal jsem banána, super. Jumpy s tímto příběhem přišel sám a nikdo neví, jestli lže, nebo skutečně mluví pravdu. Ať už tak, nebo onak, tento ban mu pěkně zamával s kariérou. Ve 14 se sice účastnil nějakých menších turnajů, ale v průběhu následujících 5 let se z něj vypracoval doopravdy kvalitní hráč. Odpovídající nabídky však nepřicházely, a to právě kvůli banu. Před pár měsíci se Jumpy rozhodnul, ale... že zkusí své štěstí ve Valorantu. I navzdory tomu, že jeho ban vyprchal už minulý duben, na Valorantích serverech bojuje dodnes, momentálně v barvách týmu Liquid. Není se přesuneme do něj. Tak to je v pohodě. Ve Valorantu si vydělá víc jak v CSku, já si myslím, že je spokojený. Německa do let 2012 a 2014, kde hrával SMN, který obdržel Vagban a vzniknul z toho světový poprask. Tento ban proběhnul v takzvané době do vaccíny, kdy byl zabanován větší počet hráčů, ale SMN se po vaku dostal svými výpověďmi do víru zajímavých událostí. SMN se ke svému čítování přiznal, ale při svém vyjádření ještě obvinil několik dalších profesionálů z podvádění. Zmínil dokonce i taková jména jako... Ojojoj. Pate, Olofmeister, Krims, Ralen, Kuklik, Yoshima, Apex, JW. Což znamená, že týpek obvinil prostě jednoho Poláka, Švédy a Francouze. Sus. Ale Ralen dostal ban, ne? Ralen dostal ban, nevím za co. Jakože Kukli dostal, ale Ralen mám pocit taky. Ale za něco jinýho, ten dostal možná za ten coaching bug, nebo za něco jinýho. Nebo za něco takovýho prostě. Jako Olofmeister, Krims, Apex. Jednoho trefil, možná trefil všechny, jenom se na to nepřišlo. Nebo JW. Nejspíš jste si řekli, že SMNově čítování nevyšlo a v afektu se snažil strhnout co nejvíce lidí sebou. Ale mezi lidmi, které obvinil, byl i Kelly a u toho byly záhy objeveny cheaty a byl zabanován. Nebojte se, ještě se k němu v tomto videu dostaneme. Mluvil tedy SMN pravdu, nebo se jednalo o šťastný typ? Nyní si na paškál pozveme Chrisšího. Tento hráč hrával za 8 Gaming vůbec a neznám. Virtual Impact. Tyto jména týmu vám asi nic... OMG, koukejte na to starý Vertigo! Koukejte na to starý Vertigo! Vertigo se změnilo za dobu Counter-Strike třeba 1000krát, každá verze vypadala úplně, ale úplně jinak. Co je tohle? Modrý krabice! Neříkají, ale okolo roku 2015 se jednalo o dva nejlepší týmy v celé Indii. A Chrisše byl jedním z nejlepších hráčů této země. Avšak v květnu 2015 tento Int dostal permanentní Vagban. Když se o tom dozvěděl, rychle vydal na Facebook prohlášení. Dozvěděl jsem se o svém Vagbanu dnes odpoledne. Abych byl upřímný, nejsem si úplně jistý, co se stalo. 16. jsem hrál na našem bootcampu zápas proti týmu Brutality. Kvůli problémům s internetovým připojením jsme poslední zápas hráli 17. v Cyber Café. Prohráli jsme všechny tři mapy. Po dohrání jsem se na Steamu už nezaregistroval. Šel jsem se domů vyspat. Na můj účet se na 5 minut přihlásil někdo z neznámého počítače ve 12.10. Kontaktoval jsem Steam, aby získal IP adresu, ze které se na můj účet přihlásili. Majitelé Chrisova týmu ukázali nahrávky toho, jak hraje odborníkům, a někteří z nich měli podezření, že by při hraní mohl používat Keylogger. Na druhou stranu bylo zjištěno, že na Chrisův účet Keylogger?
keylogger, že by při hraní mohl používat keylogger. Co to znamená? Není keylogger náhodou apka, která má skenovat, co napíšu na klávesnici, ukládat to někam a někam to posílat? Nevím o tom, že by keylogger byl cheat, ale možný, že pokud bys tam měl zapnutý v pozadí, je spíš jako virus nebo něco takového. Ale what? Huňáči? What you saying, bro? Se dokonce dvakrát někdo skutečně dostal a hrál na něm CS:GO. Těžko tedy říct, kde leží pravda. VSM byl v Brazílii objevován jako jeden z největších talentů, který VSM! Vydělal na majoru! Kdy narodil. Oblíval tak moc velkým talentem, že ho komunita porovnávala se samotným Fluxo. Goldzerou. Když už jste na tom tak, že vás někdo porovnává s jedním z nejlepších hráčů na světě a dvojnásobným major výhercem, tak už na tom asi něco bude. Avšak podobně jako Jumpy, i VSM měl nějaké neduhy z dětství. Ve 13 letech totiž VSM cheatoval a za své činy dostal odpovídající trest. VAK. Postupem času sice organizátoři turnajů postupně VSMovi povolili se turnajů zúčastnit, Valve ale stále držel na svém a přístup jejich eventy mu nedovolovali. Na Twitteru se uchytil hashtag FreeVSM, který device FreeVSM. Lol. Pustnul například i device. Spousta lidí si totiž myslelo, že by VSM neměl dostat tak krutý trest za činy, které provedl jako dítě. Trest VSM, to je ta dobrá stickerka, Fluxo, no byli by, kdyby to nebylo Paris, no. Si nebylo vědomo dopadů svých činů. Valve nakonec volilo a v dubnu po vydání New NMR Liability Guidelines ban VSMovi zrušilo. Avšak ten se k CSku pořádně už nikdy nevrátil. Už jste určitě museli slyšet o belgické headshot mašině Screamovi, jenž postavil celý svůj playstyle na střílení hlav. Avšak věděli jste, že na francouzské scéně v době svých začátků měl Scream konkurenta. Konkurenta jehož poměr headshotů dosahoval podobných čísel jako jeho. Pocházel z Francie a říkal si Area. Býval považován za jednou z nejlepších hráčů francouzské scény. Neznám. To bylo podivné, že jednou dne se vypařil jako pára nad hrncem a od CSK dal ruce pryč. V komunitě se tady začaly šířit zvěsti o tom, že by mohl být zabanován. Novináři se ho rozhodli oslovit a zeptat se, jestli jsou drby skutečné. A Area to potvrdil. Avšak cheatování si nepřiznal a tvrdil, že žádné cheaty nikdy nepoužíval. Ale brány CSK mu od té doby zůstaly zavřené. Dále zajímavý. Se dostáváme k nadějnému Že o něm vlastně vůbec nikdo nic neví prostě. Sýpek, nějakej Area přišel a odešel. Bulharskému talentu Dreamer. Dreamerovi. To znám. Jednoho dne vyšlo najevo, že jeden ze starých účtů, který měl k Bulharovi konexe, obdržel Vagban. Dreamer a jeho tým Gplay.bg okamžitě schytali obrovskou vlnu hejtů. Dreamer se vyjádřil tak, že k tomuto účtu už nemá přístup a byl mu ukraden. Bohužel jeho obhajoba Valve nestačila a Vag už byl na místě. Na rozdíl od většiny ostatních, však Dreamer na CSko nezanevřel. No, že Dreamer hrál, ale pořád ne, nebo už nehraje? Tady hraju proti OG, to ještě, no, relativně nedávno, mně to tak alespoň přijde, ale tohle to taky může být kolik, 2019 třeba? I když ban mu značně zkomplikoval život, protože do těch nejlepších týmů ho odmítali vzít, stále se ukázal vydělat na živou bytí. Objevil to co? Například v týmu Fiend. Nakonec, po nově vydaných pravidlech, u kterých jsem se už zmiňoval u VSM, byl i Dreamer zbaven svého cejfu. Okay. Od té doby hraje za poměrně vysoko postavený tým Skate. Nyní vás možná trochu překvapím, protože jedním ze zabavných hráčů býval i Maďar Torzy, který momentálně září ve známém týmu Mouse. Avšak stále je to ta samá písnička. Ve 14 si jako mnozí rozhodl zkusit cheaty a byl při experimentování pochycen a potrestán. V této době si bohužel ještě neuvědomoval, že za pár let bude vynikajícím hráčem. Klasika. A Vak mu bude v noci přivádět noční můry. Torzy však, když byl zabanován, CSko grandil i nadále. Vystřídal pár menších týmů, včetně nejlepší maďarské organizace Budapest 5 a dočkal se svého dne D, kde mu byl Vak odpuštěn. Poté se mu podařilo dostat do Mouse, kde hraje po boku Frozena a Bimase dodnes. No už úplně ne, ani Frozen ani Bimas tam už nejsou, ale Torzy tam hraje dodnes. Švédský hráč Emilio se pod zástavou týmu Property účastnil zápasu v turnaji Frogbite Masters proti Hellraisers. Emilio. A postavil se tak proti samotnému Simplovi. Emilio dostal pan, když hrál proti Simplovi. Došovi i Markoffovi. Emiliovu týmu si dařilo poměrně dobře. Vyhrávali na Dustu 2-7-4 a najednou v průběhu 12. kola přímo uprostřed hry Emilio byl zabanován. Jen se podívejte, jak z toho byli samotní komentátoři překvapení. With the AWP. He's out in the Russian wilderness just sniping. Did Emilio just get VAC banned? What? What? RIP.
No way, that's not... Emilio se začal ohánět tím, že jeden jeho kamarád, ti kamarádi jsou ale hrozný potvory, že, si vypůjčil Emiliův smurf účet a stáhnul se na něj cheaty. Bohužel Emilio ani jeho tým nebyli schopni předložit žádné důkazy o jeho nevině. Emilio byl z týmu po vyšetřování vyhozen a ban mu nebyl zrušen dodnes. No a co by to bylo za seznam cheaterů, kdyby chyběl Forsaken? Video, kde se rychle snaží předtím, než ho odtáhnu admini vymazat cheaty, jste viděli snad všichni. Komicky to však působí i po... Týpek tam má prostě word.exe ve složce, kámo, spuštěnej při hraní CSka, víš co? A teď je jako vydrž a to smažu, vydrž, ne admine, V těch letech. Spravedlnost si pro Forsakena došla na turnaje Extreme Slant Asia Finals, kde se Int utkával pod Optic India. Admini turnaje si rychle všimli, že něco není úplně v pořádku. Týpek prostě zabil indickou scénu jedním klipem. Pořádku. A přišli si zkontrolovat Forsakenův počítač. Tam našli soubor pojmenovaný word.exe, což byl chabý pokus o to, jak zakrýt cheaty. Forsaken ban obdržel na podzim roku 2007. A hlavně on je úplně blbej, ježiš. Oho, víte, to bolelo se na to dívat, víte, to i on když hrál, tak musel si říkat, kámo, že hochu, tak jestli na tohle to nepřijdu, to musel být sociální experiment. Prostě týpeček, nevím, ten si prostě hrál, ten byl jako, pojďme udělat nejvíc obvious cheaty, budu nejvíc blatant prostě na lance. Schválně, jestli mi to projde, haha. 19. A na turnajích organizovaných Valve se nezahraje až po rok 2024. A no a na prvním místě máme Kellyho. Byl jednou z hvězd francouzské scény. Kukli Mac Van? No, seriously? No. Později i za Titan. Trufnit se tvrdit, že se jedná o nejvyšší postaveného profíka, který kdy byl po právu zabanován. Samotný tým Titan, ve kterém v době obdržení Vaku hrál, se po této události rozpadl. Celou scénou navíc Kelly ban otřásl. Nikdo do tohoto dne nevěřil tomu, že by někomu, kdo hrává na těch největších stagech světa, mohlo projít cheatování. Avšak mýlili se. Scéna roku 2014 ještě nebyla... Ale Kukli měl co, ne? Kukli měl snad triggerbot jenom, ne? Zkoušel. Nebo něco takového. Či? Zas to rozvinutá a byla tu i šance, že se mohlo úplně rozpadnout. Naštěstí se to nestalo a Kelly se dnes připomíná jako jeden z nejhorších cheaterů vůbec. A ne jako muž, který zabil scénu CSGO. A s Kellym se s vámi, dámy a pánové... Kelly, neboli Kukli, nezabil scénu CSGO, zabil jenom LDLC, potom někteří zabili Titan a spoustu dalších takovýchhle týmů, prostě umřelo na cheating, iBuyPower taky umřeli skrze drama, a tak dál, a tak dál. Zajímavý, skvělý video, rozhodně si zaslouží jak odběr, tak i lajkos. Díky za zhlédnutí, přátelé, mějte se krásně, nezapomeňte na odběr a nezapomeňte, že na mém Instagramu probíhá soutěž o Huntsman Knife Black Laminate, tak se připojte, Real Straty na IG a čus čus.